V rámci rekonstrukčních prací na hradě nad městem Most vždy přijdou ke slovu i archeologové. Byť je hrad dnes vlastně jen jakousi replikou ze začátku minulého století, původní osídlení strategicky významného kopce se zde datuje už do pravěku. Ve středověku pak hrad patřil k velmi významným v rámci Českého království. Na konci 30leté války byl pobořen a až na začátku 20. století tu na původních základech vyrostla výletní restaurace s rozhlednou ve dnešní podobě. Co bylo pro badatele nejzajímavější při posledním průzkumu? My jsme tady jednak zachytili kus hradební zdi z nejstarší fáze hradu, to znamená z období vlády Václava I., otce Přemysla Otakara II. Ten hrad vzniknul v těch 30. letech 13. století. Co bylo pro nás daleko zajímavější, tak byly zdi, které jsme tady odkryli z doby kolem roku 1500. Archeologové tak získali informace o původním půdorysu stavby, která ve své době připomínala jakýsi menší křivoklád. V 15. století měl hrad v zástavě rod Whitemillů, kteří v jeho rozvoji pokračovali. Kromě Mostu jim patřil například Chomutov. A zároveň Whitemillové působili jako purkrabí na hradě Karlštejn. A na všech těchto třech místech tak se objevují jejich stavební realizace, které jsou jedním z nejkrásnějších uměleckých podniků v té době. Oni je totiž na všechny ty stavby tak si pozvali kameníky a architekty vyškolení na stavbě Albrechtsburku v Míšni. Mezi prvky saské pozdní gotiky patřily sklípkové klenby či záclonková okna. Do 16. století měl hrad bránu na zcela opačné straně, než ji známe dnes. Stavební práce a tedy i archeologický průzkum na hradě budou probíhat i nadále a znamená to naději na další zajímavé objevy. Každý to kopnutí tady na hradě je něčím zajímavý, ať už je to třeba zjištěním, jak staré jsou ty zdi, nebo i nalézáním materiálu od kachlů přes zbytky nádob keramických a po různé železné předměty, dětské hračky, jako byla píšťalka tady nalezená a tak podobně. Zajímavostí na závěr je, že archeologové se rozhodně nestotožňují se dnes používaným jménem Hněvín. Je to zcela novotvar, někdy z 20. století se to prostě tady vymysleli. Jinak termín Hněvín most tak se používá v raném středověku pro to osídlení dole. Tenhle ten hrad tak vždycky ve všech obdobích, kdy fungoval, tak se jmenoval buď hrad Most, anebo od doby vlády Jana Lucemburského i německy Landeswart, zemská stráž. Každopádně se dá doufat, že Mostecký hrad ještě zdaleka nevydal všechna svá tajemství.